Ano, jo, to jsem teďka odhodil, protože se mi pohodí zadek. Ne, to je či, nebo jo, vlastně jo, můžeš, to nosím týden. Nebo ne, vlastně já jsem si to vzal včera jenom. Nech, jo, nech to tady, ano. To, já už mám jako kdyby týden za sebou v hlavě. Chápeš, jakože teď je víkend, ale on není. Wow.